Tady všichni srdečně vítáme u naší prezentace o životě Bohdana Sekovského a začneme u jeho mládí. Narodil se roku 1929 v městě Liberec. Akorát, že potom nastala hospodářská krize a jeho rodina se musela společně s ním přestěhovat do polského města Zakopané, kde Bohdan nastoupil do první třídy. Bohužel však zjistili, že hospodářská krize nepostihla jenom Československo, ale i Polsko, a tak se vrátili společně do Československa a zabydlili se v Praze. Po úspěšném dokončení obecné školy začal pan Bohdan Sekovský studovat na gymnázium na Štrosmajerově náměstí. Roku 1948 odmaturoval a hned poté se ucházel o přijetí na vysokou školu, kde ho bohužel nepřijali díky jeho buržoáznímu původu. Hned po maturitě okusil mnoho povolání, čím byl například dělník, finanční poradce a správce. Založil rodinu, má dvě děti, syna Michala a dceru Irenu, se kterými bydlel na pražském sídlišti. Jeho celoživotním koníčkem byla filatelie, ve kterou našel velkou vášni. Při sametové revoluci roku 1989 se bohužel Bohdan Sekovský nemohl aktivně zúčastnit, ale opravdu podporoval mladé studenty. V současnosti má tedy dvě děti a zeptali jsme se ho, na jakou část života nejradši vzpomíná. Odpověděl takto. I v nepříjemných situacích si Bohdan Sekovský vždy našel své štěstí. V rodině a taky ve filatelii, které se věnuje dodnes. Nejradši vzpomínám na to poslední období. Málo platný, protože můžu dělat, co chci, můžu mluvit, co chci, žiju spokojeně a baví mě pořád pracovat. Zaplat vám musím. Zdravej. Tímto bychom chtěli poděkovat panu Bohdanu Sekovskému za skvělou spolupráci.